Zásobník otevřeme pomocí klíčku. Druhou rukou držíme zásobník, aby nespadl. Vyjmeme nádobu na tekutinu. Je to důležitý, když nalíváme mlýdlo, tak aby jsme to měli vedle, aby jsme náhodou nepolili přesně to zařízení. Odzátkujeme, vezmeme pěnové mýdlo, nalejeme. Dáme zpátky. Je důležité, aby jsme slyšeli cvaknutí, aby to správně v systému sedělo. Poté odděláme zásobník na baterie stiskem dolů páčky a zároveň vysunutím k sobě. Vezmeme 4 baterie 2A. Dle návodu dáme baterie. Dáme na zpátek. Zase musíme slyšet cvaknutí. Zaklopíme, vyzkoušíme. Při prvním použití se nebojte, že vám to mýdlo nevydá, jelikož to musíte několikrát vyzkoušet, dát tam tu ruku, aby se ten systém zaktivoval a natlakoval se.